Esto sí lo pago también. Cuidado. Ahora bien. Una vez. Jestli to zabalí a podá. Je to normální přístup pojistky? Ne, tu máte paní. Je to normální. No to není normální, to je to normální. Je to normální. Vy jste se rád jednoduchý paní známky, jo? Já si zajímali o to, že zabíjáte dětka člověky a policajti kladou. O to byste se měli zajímat, to kladou benzín i policajti. Prosím, mají na benzín. Já co Pavle, no to neumím, ani já tak neumím. Děkuji vám, paní. To je normální, dneska se čeká všude. Ale ne na blbost druhý. Čeká se, čeká, dneska jí zajde spátky, čekáte hodinu. Já se na vás ztratil. A ne, přijdu doma, budu se zpočnat. Přijdete, musíte přijít, dříve a je to. No, no, mě to hodně. Všude se čeká, není všude první v dobe. My čekáme, nemyslíte. A než mě mi nenadáváme. Já už se čekám. Máte se si zavět, nebo máte nezavět. Ok, ale už se vám jenom vypadat, že se tam vypadat. Já jen ty to je tady vaše nebo co? Jo. Jo, proč mám jít, jako by tam žít? Já si myslím, že se nám to vypadá dost jasně. Kuškeru, ale jdeme... To já můžu nechat, že budete tady akumovat tímto způsobem. Pani, kupte si farbu a farbíte si fialové. A co máme do toho? Bodum! Ani šipka. Já vám, že tu hubu nebo takové nebo... Kurva, už co si myslíš? Žiči, čekáme! Jsem si nechal modlit v práci, takže nemůžu.